Ako si s tým pan Balok vůbec poradil? Hele, ty scény s tou helikoptérou, jako moc velkolepější scény tam nejsou. Tu helikoptéru nepilotoval, seděl vedle pilota. Ale bylo to odvážný, že my jsme potřebovali, aby zároveň jsme viděli, že on sedí v té pilotní kabině a zároveň ta helikoptéra prostě různě padá, balancuje. A ten Marián to dále mi bylo. Já jsem to viděl na monitoru prostě. Já jsem se bál a on seděl uvnitř, nepilotoval, jenom to předstíral. Pilotoval pilot vedle něj, který seděl za kameramanem. Nevím, víš co, ta první série měla taky určitý velkoleposti v sobě, jako ve smyslu té výpravy. Jo. Točili jsme na Rodosu, prostě v krásném městě Lindos, točili jsme vlastně tu mis, ale to bylo vlastně den po mis, jsme točili jako tu naši fiktivní mis. Tady vlastně nejsložitější nebo nejvelkolepější svým způsobem bylo potom to předstírání té budoucnosti v té Praze. Že my tam hrajeme na to, že vlastně jako nechci prozrazovat, ale tohle asi říct můžu, že to možná bude i v nějakých propagačních materiálech, že vlastně se to odehrává v blízké budoucnosti a jednou z takovou destinací je Praha, která už je zcela moderní, prostě už tam jezdí jenom elektrický auta. A teď samozřejmě na to nebyly peníze, do nás napadl takový for, tak jsme to dělali poměrně jednoduchýma prostředkama, že například sochař David Černý vyprojektoval takovou robotickou vinárnu, kde víno vozí robot. A z takovýhle blbostí jsme dělali tu Prahu v roce 2027. Ale spíš jsme si z toho hledali jsme takový architektonicky zajímavý domy, což je v Praze mnohem větší problém s moderní architekturou než v Bratislavě. Že? Prostě to vypadá, že mnohem moderněji než těch pár baráků v Praze. Ale nějak jsme si jako, myslím, poradili. No. Takže tohle můžu jako